Já vás všechny zdravím, moje jméno je Ogi a vítám vás u nový Minecraftové série, kterou jsem pojmenoval Minecraft jako tehda, protože jsem chtěl zkusit něco, co jsem dřív jako malej hrozně rád sledoval, co tady v Česku bylo. No tak tohle to ale to nebylo, messengery. A já mám pocit, že Minecraft v podobě, v jaký ho uvidíte dneska, se už v Česku nenechází, se už v Česku nedělá. Tahle série je hodně relaxační a byl to takový můj záměr, a to jak pro moji stranu, tak pro tu vaši stranu. Chtěl jsem prostě natáčet něco, u čeho se budu moc maximálně uvolnit a zároveň něco, u čeho se budete moc maximálně uvolnit i vy, protože si myslím, že tenhle ten, řekněme, půlhodinový obsah je něco, co si prostě přesně můžete pustit k obídku nebo k nějakému, nějaký vaší práci čistě jenom do pozadí. A to jsou prostě kostičky, budu tady běhat po světě, kraftit věci, objevovat hlavně nový svět, to jsem ještě chtěl říct. Tohle video a celkově tahle série bude speciální v tom, že se budu snažit úplně maximálně to dělat tak, jako to bylo před těma několika, řekněme, 4, 5, 6 rokama, tak jak si ten Minecraft pamatuju já. Bude to teda i bez webky, ale abych to tak zachoval, aby tady prostě byl čistě jenom ten prvek toho Minecraftu, toho stavění, toho budování toho světa. A oproti starému Minecraftu tady bude jenom jeden rozdíl, a to ten, že budu hrát nový Minecraft. Takže tady nebudu hrát nějakou 1.5, 1.6, 1.7.2, mojí nejoblíbenější verzi, to už jste možná někdy v mých videích zaslechli, ale budu tady hrát 1.16.4, což je verze, kterou jsem nikdy nehrál, nikdy nezapnul, alespoň si to teda nepamatuju. Chci objevovat krásy Minecraftu, chci objevovat všechny ty novinky, ale pořád jako úplně maximálně zachovat toho ducha, toho starého Minecraftu. Pojďme se bez dalšího zdržování, jakož tady už nacházíme hrozně dlouho. Vrhnout na... Já nemám asi hudbu, že jo? Tu tady chci. Dáme to na 80. Jo, a už se mi tady pouští do uší. To je přesně ono, co jsem chtěl. Zapneme teda single player, založíme nový svět, pojmenujeme to. Svět bude mít stejnojmenný název jako tahle ta série. Budeme hrát klasicky na survivalu, budeme tady mít normální obtížnost. Cheaty necháme vypnutý, protože to chci fakt hrát úplně maximálně poctivě, co to jenom půjde. A myslím si, že mi to nebude dělat problém. A já bych řekl, že je to z tohohle nastavení asi úplně všechno, tak to pojďme založit. Už se nám to načítá. To je zase nějaký moderní, tohle já neznám. Už to máme z 80-100% načtený a jsme tady, takže neříkej mi. Ne, to není můj. Hej, vy mi to nebudete věřit. Já jsem se spawnul hned u vesnice. Sami jste mohli vidět. V téhle sérii budou střihy, ale budu se snažit to stříhat úplně jako minimálně, abych tady právě zachoval všechno jako původně a všechno, aby to bylo takový čistý. A hned takhle při spawnu jsme tady narazili na vesnici, což je něco, co se fakt jako jen tak nepodaří. Já nevím, jaká je pravděpodobnost, že se tohle může stát, ale je to teda kouzelný. Já jsem za to hrozně rád a fakt vám odpřísáhnu na co chcete, že v tom nějak nemám prsty, že jsem to neovlivnil. Tak se pojďme podívat, co se v téhle vesnici nachází. Myslím si, že je to do startu krásná věc. Tak ale pozor, dvě věci, které si... Teď nevím, tohle je kočka nebo je to ocelot? Jo, právě to mňouklo. Já si kočky v Minecraftu fakt nepamatuju. A zároveň si nepamatuju, že by tyhle iron golemové... frame drop. Že by tyhle iron golemové bránili vesnice jako defaultně. Když jsem hrál Minecraft já, tak si ty golemové museli stavět. A to bylo přes iron bloky a ještě... Já už to ani nepamatuju, abych se přiznal. Zkusíme do něj bouchnout. Jo, je hodně naštvaný. Je hodně naštvaný. Jedno HPčko, to jsem fakt nechtěl. Hej, já mám... Fakt rád bych se v téhle vesnici zabydlel. Zůstal tady, já nevím, jak dlouho mě bude pronásledovat tenhle blázen ze železa. Ale fakt jsem tady nechtěl nikoho pobouřit. Já bych se v téhle vesnici hrozně rád zabydlel. Ježiš, dobrý, vypadá to, že se uklidnil. Já jenom ho testnu na blízko. Ne. Tenhle chlápek fakt není v klidu, tak to jsem hodně pokazil. Dveřma by projít neměl, že jo? Takže reálně, když se tady schovám, no tak on mě ani neví. Dobrý. Několik výhod, která tahle vesnice takhle z fleku nabízí, je to, že tu máme postel. Pokud si dobře pamatuju, oni mají takhle jako až téměř patrový domy, jo? To má být balkón. Co to je? Hezky, to je krásný, to se mi fakt líbí. Jo, tyhle, já se fakt ale zabiju. Já potřebuju najít. Jestli si dobře pamatuju, tak tady vždycky v těch vesnicích býval minimálně jeden dům. Ty postele jsou hezký, to nebývalo taky ty postele v těch domečcích. Já doufám, že tady narazím na nějaký dům s truhlou, ve který se bude nacházet nějaký minimální pápo, ať tady nemusím zabíjet ty ovečky. Co to je za blok? Klikám pravým tlačítkem, nic se neděje. Já fakt nevím, co to je za blok. Nemám tušení.
Nemám tušení, dobrý, nechám to tady, byl bych hrozně moc rád, jelikož tato série bude i hrozně moc o vás. Kdybyste mi do komentářů psali nějaké vaše rady, tipy, případně když nebudu vědět, na co koukám nebo s čím mám tu čest, tak bych byl, ty kráso, půl srdíčka, to si děláš srandu. Tak bych byl hrozně moc rád, kdyby jste mi psali do komentářů, jak to vlastně v tomhle novém Minecraftu chodí. A trošku mi s tou sérií vypomáhali. Já jsem vždycky jako říkal domů kovárna, ten, který mýval tu truhlu. To je zvon? Klikám právě... Joj! A on zvoní, hezky. Studna. Pod tou bývaly poklady, ale to nevím, jestli nebylo jenom... No a já jsem starý... Ježišmarja. Tohle bude nadlouho. Doufám, že se neutopím, než to zničím. Hej, děje se vůbec něco s tím šutrem? To si děláš srandu, ne? Jo, ono v té vodě to trvá ještě pomalejš. Hej, já se odsaď nevymotám dneska, to není možný. Trvalo to úplně neskutečně dlouho. Fakt jsem myslel, že přijde ten železný chlápek a napálí to do mě ze zádu. Nebo ze zhora, ale dobrý. Přežil jsem to. Ve vesnici se nenachází žádný truhly, jsem teda zjistil, jelikož tady chybí dům, kterýmu já jsem říkával kovárna. Byl to takový velký dům, kde právě byla truhla a zároveň tam takhle jakoby láva. Bylo to hrozně fajn udělaný. A vypadá to, že budu muset potřebovat najít nějaký... Tady jsou i farmy! Jo, chtěl jsem říct, že budu potřebovat najít nějakého čuníka, případně nějakou kravičku. Toho jsem tady našel hodně. Tak se budeme muset napápnout, no. Já se omlouvám, že tady jako ničím tyhle ty rodinky. Vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby se najednou objevil bake od někať a prostě to do mě napálil a chránil by tady tu rodinku. Se divím, že nic takového ještě nepřidali. A asi bych si měl vytvořit pec. Víte co, měl bych začít úplně klasicky. Já nevím, proč jsem se tady procházel po vesnici, nemám ještě ani crafting table, nemám ještě ani žádný základní nástroje. Uděláme si pec, vypečeme si tam to masíčko, vyhýlujeme se. A to všechno se pokusíme udělat, aniž by mě někdo zabil. Myslím, že to pro teďka stačí. Základní craftingy si ještě pamatuju, ale řeknu vám, bude to se mnou ještě dost těžký. Bude to dost velký peklo. Já si totiž fakt jako v obrovskou část týhle z té hry vůbec nepamatuju. A bude to se mnou ještě dost zábavný. Uděláme si sekeru, ať to kácení těch stromů bude trošku rychlejc. To už je lepší, to je parádní. Hop, ještě sticky. Udělám si lopatu, to se dělá takhle, to si ještě pamatuju. Meč si udělám pro jistotu taky, kdyby náhodou přišel zase ten chlápek ze železa. Bohužel to není Iron Man. Potěžíme nějaký šutr a uděláme si ty kamenný nástroje, to bude paráda. Já se omlouvám, já nevím, jestli to vidíte taky, ale mám tady docela frame dropy, což je věc, kterou bych od Minecraftu nečekal. V příštím díle tyhle z té boží série už si na to dám větší pozor. Tyhle věci se do příštího dílu samozřejmě opraví. Já mám pocit, že mi ani ten koul nevypadne. Vypadl jo, i z dřevěnýho krumpáče, no tak to je parádní. V tom případě můžeme rovnou udělat nějaký torčky. A co ještě se dělá z koulu? Co ještě se dělá z koulu? Nevím, co se dělá z koulu. Ale krásný, už vím, co budu dělat po skončení dnešního videa. Asi si sednu k Minecraft příručkám, který mám od svých, já ani nevím kolika let, a budu se učit základní craftingy, abych to tady nepozapomněl všechno. Uděláme teda další sticky. Takhle si myslím, že je to v pohodě. A jo, takhle se to dělá, jasně. A uděláme si teda kamennou výbavu, kamenný nástroje. A uděláme si taky hlavně pec, jasně, musíme si udělat. Hej, já nevím, proč jsem to udělal. Opravdu nemám nejmenší tušení. Asi trošku jako zkrat jsem měl teďka, no, dobrý. Tak, takhle dobrý. A perfektně mi to vyšlo i na tu pec, z čehož mám radost. Aspoň jsem přišel na to, na co použiju to uhlí. Ale budu potřebovat ještě jednu tadyhle s Matildu, takže pojď, ale. Děkuju. Nevím, jestli to bylo tím, že jsem jí zabil kamenným mečem. Vypadly 3 stejky místo původních dvou. Což se samozřejmě hodí, což se vyplatí, z toho mám radost. Koukám, že změnili trošku tu texturu, je to fakt takový reálnější ten steak, pořád kostičkovej, ale vypadá fakt fajn. Já bych řekl, že takhle to stačí pro doplnění mýho hladu a mých HPček. A nevím, co mám dělat s tím Iron Golemem. Já nevím, jestli se s ním mám pokusit nějak zpřátelit a jestli se tam třeba dělávalo nebo dělá, že mu mám donést kytičku, protože si pamatuju, že ji vždycky nosíval. A nevím, jestli je to jako způsob, jak se s ním usmířit. Ale tu pec si vezmu sebou, to každopádně, to jsem nechtěl tohle. Pec si vezmu sebou, ten crafting taky. A půjdeme si pokecat s golemem.
Já mu teda rovnou radši vezmu tu kytku. Nevím, jestli tak, opravdu nemám zjištěný, jestli tak funguje. Hele, hele. Jo, už jsme v pohodě. Počkej, pravý tlačítko? Ne, nic to nedělá. Kytku nechce. Odmítá kytku, že jo? Ale, tyjo. Ale řekl bych, že se z nás stali nejlepší kámoši. Sluníčko už pomalu, ale jistě zapadá. A blíží se nám první noc, která bude velice jednoduchá. Díky téhle vesničce. Vkradem se někomu do baráku a tam se vyspíme. A jelikož už máme kamenný nástroje a jelikož už budu mít teďka i torčky, ještě tam dáme ty dva kouly, tak si myslím, že bychom rovnou dneska teďka mohli udělat první výlet do nějaký jeskyně, kterou najdu. A už nějakou rovnou vidím, tady koukám, že celou tou vesnicí vede jedna, ani nechci říct velká jeskyně, ona to asi nebude tak velká jeskyně, ale tohle by mě mohlo někdy dost mrzet. Já to zkusím shodit všechno. Ne, OK, tak takhle se to neschazuje. Stačí zničit, že jo? Jo, už to padá. Dobrý, tak to nebylo nic vážného. To jsem se bál naprosto zbytečně. Zkusíme teda tuhle tu stranu, jestli tady to povede někam níž. Nevede, OK. Tak žádná jeskyně se tady nenachází. Tak už, třeba? Taky nic, jo. Jsou strašně zvláštní propadliny, co tu vyváděli ty villageři, to mě fakt zajímá. Jo, a máme tady historicky prvního enemáka v naší Minecraftové sérii a tím je Creeper. Nebouchej, nedělej mi tady bordel u vesničky. Hopla, nedělej. Tak, dobrý. Přemýšlel jsem, jestli bych si měl stáhnout nějaký Resource Pack, aby ten Minecraft vypadal prostě, řekněme, trošičku jinak, trošičku líp. Ale pak jsem si vlastně uvědomil, že já bych tady chtěl asi zanechat ten původní duch toho Minecraftu a tak asi pojedeme na tu originální grafiku. Chválně mi řekněte, co si o tom myslíte vy. Ale těch creeperů normálně jsou přemnožený, já skočím do baráku. Ne-e. Ty jsi mi to zabral. Ne-e. Oni fakt přes noc chodí spát, jakože si fakt chodí jenom do postelí. Tak to jsem v řiti, ale. A najednou uslyším. Hele, proč ten golem nedělá svoji práci? Tady je mu bůh, že by se z toho člověk zbláznil. On je úplně v klidu. Proč? Nic neděláš, kámo. Já za tím golemem zkusím nahnat tohohle skeletona, jo. Počkej, já ho jenom hitnu. Nestřílej. Dobrý, už se healujem. Tak golem, jo? Dobrý, golem chrání vesnici. Ty brďo. Tak ten dostal dobrou. Dobrý, tak jo. Tak golem chrání asi dobře. Řekl bych, že je to v pohodě. Pokusíme se najít nějaký... To si děláš srandu. Nějaký house, který bude jako... Je tady nějaký Airbnbčko? Neříkej mi, taková krásná vesnice a nebudou tady mít nějaký hotel. Ještě jeden hit. Tak to jsem nechtěl, no. Já jsem myslel, že už půjde, já jsem myslel, že do něj nebudu muset tolikrát bácnout. No dobrý, no. Ty brďo, neříkej mi, že co house to villager. To mi neříkej, že jsou tady všichni takhle vzorní. Co tadyhle ten na kopečku? To vypadá jako docela hotelově. Nevím, proč je to tady takhle zvláštně označený. Jo, takhle. Tady není postel. Rozumím, super. Vypadá to, že budu muset nějakého villagera vyhodit. Hele, sorry, ty máš asi nejhezčí barák tady ze všech. Tak nic, já mu to prostě podkopnu. Nazdar. Co chceš? No, seš naštvaný, co? Padej ven, běž se projít. Vezmem si tu jeho postýlku. Ježíš, kam Ne, on vyloženě lívuje vesnici. Hele, položíme si tam tu postýlku a jdeme se krásně vyspat. Zbudili jsme se do krásného člověče, co máme za den dneska? Sobotního dne. Oni tam mají koberečky v těch barácích, to je zvláštní. Hele, ten jeho drop budu chtít. Aha. Jo, dobrý, nic z něj nepadlo. Tady ještě creeper pobíhá úplně v klidu. Chtěl bych docela vědět, k čemu je tohle? Slouží to k něčemu? Je to nějaký, jakože třeba svolám villagery, přijdou sem? Můžeš mi říct, co máš na sobě? Jo, ty jsi trader. Jo, takhle, já s tebou můžu dělat absolutně nejhorší trady, který v Minecraftu jdou. Za jeden emerald dostanu 16 šípů. OK, tak jo, tak aspoň vím. Já se musím ještě nafarmit nějaký pápu. Já se kouknu na tu farmu, ať tady nevyzabijím všechny krávy v okolí. Podíváme se, jestli tam není něco dobrýho k snědku, abych se mohl zase vyhýlovat. A podíváme se ještě do té jeskyně dneska. To bych chtěl všechno v tomhle tom prvním dílu stihnout, protože si myslím, že to k prvním dílu Minecraftu jako patří. Oni vážně pěstujou kytky na polích. Já jsem těm villagerům fakt jako věřil. Já si pamatuju ty políčka, co byly dřív. A ty jako aspoň byli k něčemu dobrý, jo. Tohle je úplně k ničemu. Já vůbec nevím, proč to tady je. Ach jo, dobrý no, tak kraviček je tady koukám dost, tak snad se na mě nebudou zlobit. Hele, tady mají malou teďka. No jo, no, tak malou nechám na pokoji a tu mamku hol budu muset čapnout. Se omlouvám. Tak, dobrý, máme 4 masička, to si myslím, že by stačilo. Hodíme to do pece tady, Lens. A použijeme teďka na vypečení klasický dřevo. Všechno uhlí jsem už spotřeboval. A necháme to vypéct.
Tak, já se nadlábnu. Na můj trip teda mám ready dvě masička, což si myslím, že jako zdaleka nestačí, ale teďka už to nechci nějak řešit, komplikovat. Tady vidím nějakou jeskyni, která už jako na rozdíl od těch všech předchozích vypadá skutečně. Tak ji půjdu omrknout, jestli tam nenajdeme něco. Ne, králíčci, nazdar! Nazdar šéfové, tak ty jsou skvělí. Hele, asi ty torčky ani nebudem potřebovat, ale tak... Já budu spíš používat, když budu potřebovat, to si děláš ze mě srandu. Já ty torčky budu asi spíš používat, když budu potřebovat, teď to spadne, že jo? Nespadne, dobrý. Když budu potřebovat, ne, dobrý. Ono ty torčky se dají strašně dobře používat i jako ukazatel cesty, jo? Abyste se prostě nestratili, když prozkoumáváte nějakou větší, komplikovanější jeskyni. Vezmeme i nějaký písek konec konců, třeba bychom chtěli vypéct nějaký sklo, viď? Až si budu stavit vlastní house. Co bych vám ještě tak prozradil, jo, o sobě, je to, že můj úplně nejoblíbenější, já jsem vždycky v dětství říkal biom, ale asi se to čte biom. Asi je to biom, já nevím, když tak mě opravte. Tak je džungle, protože má strašně hezky zelenou trávu. Džungle jsou prostě vždycky hrozně hezky zbarvený, pobíhají tam oceloti, alespoň tak tomu teda, tyva, já se z těch jeskyní dneska fakt zblázním. To není možný normálně. Nejenom, že jsem asi ztratil vesnici, protože mám malý render distance, ale ještě nemůžu najít žádnou jeskyni. Za mě prostě džungle, nejoblíbenější biom, schválně mi napište do komentářů, který biom máte nejraději vy. Tím sprintováním jsem zase totálně zladověl. Prosím, ať je tohle z toho jeskyně. Už to začíná vypadat, možná? Jo, co jsem udělal? Proč? Ne, proč používám obě ruce? Já nechci používat obě ruce, jak to vypnu? To bylo divný. Ok, na tohle já nejsem zvyklý, to po mně nemůžete chtít. Ne, hej, tahle jeskyně taky nebude skutečná. Jako já bych chtěl najít nějaký iron, jupí. Dobrý, máme iron. Super, konečně nějaký základy, které jsou potřeba. A do nějaký teda fakt jako obrovský jeskyně se teda vydáme v příštím díle. Uděláme pořádnej lov, já se na to vybavím, připravím. A budeme hlavně muset vyřešit do budoucna situaci s jídlem, protože se jako nemůžu živit tady z kraviček pobíhajících tady kolem. Měl bych je chytit a dát do nějaký ohrady a prostě je množit, ať to zabíjení aspoň k něčemu je, udělat si prostě nějakou farmu, že jo. Ještě koukneme semka, jestli tady nebude něco zajímavého. Vypadá to, že skutečně, ale počkej. Počkej, ono se nám tady zvětšuje. Já ho nechám bouchnout. Dobrý, půlhápko mi nevadilo. Já jsem se s ním fakt nechtěl prát. Dva skeletoni. Dobrý, no. Hej, ale já to asi prohraju, tohle. Jakoby já si věřím trošku hodně asi. No, tak já jdu pryč, dobrý. Já si musím taky udělat armor. Sebrali jsme dneska 15 ironů. A máme už i nějaký šípy? Máme jeden šíp. Takže do příště, na příští lov by to chtělo si už udělat luk, udělat si nějaký armor, ať mě 4 šípy od skeletona jako neťafnou úplně až někam do hrobu. A v příštím díle taky začneme stavět první house, tady někde poblíž, bude samozřejmě nějaký jako velice skromnej, ale je to už potřeba, abych tady nemusel každý večer vyhazovat villager z jejich postelí a uděláme si tu velkou jeskyní prohlídku. Tohle je teda ode mě z dnešního videa všechno. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste se koukali. Pokud se vám tenhle nápad, tenhle série a především taky tohle video líbilo, tak by bylo hrozně moc rád, kdybyste mi hodili palec nahoru, neboli like. Můžete mi určitě přihlásit odběr, protože bych velice rád měl do konce roku, nebo úplně nejlíp do Vánoc, 200 000 odběratelů. Ode mě to teda dneska všechno. Já se na vás těším zase u příští epizody z tohohle super dobrodružství. Mějte se krásně a ahoj.